A teď ještě uvidíme na krásném živém filmovém pásu. V soutěži o krále Troňku nasadila vysokou laťku hned z počátku dvojice Body a Doyle, která pojala přístup ke konzumaci lahví skutečně profesionálně. Já ani nikdy nevím, který je Boyle a který Dody. To je Body. V jednu chvíli bych byl pokušený říct si z Doyle. Náš dopravní prostředek, vynikající autobus. Autobus, abych doplnil, České spalovické společnosti. Nevím, jestli to bylo řečeno. Samotná plavba probíhala v 5 etapách z Nadryb do Liblína, z Víkovce, z Bečna, Berouna, Karlštejna a ukončena byla v Řevnicích. V rodném městě Martiny Navrátilové. Největší stabilitu na této vodě má loď Vidra z dvojicí číslo 104 a číslo 131, což je psycholog a Honza. Důvodem vysoké stability je háček, který většinu cesty projede v leže, většinou v hlubokém spánku. Pádlo noří do vody sporadicky a prospí několik nebezpečných jezů. Je vidět, že hygiena byla jako naší silnou stránkou. Na to skutečně nikdo nezapomínal a koupání bylo vlastně každodenním rituálem všech členů výpravy. Během středečního volného dne v Berouně podnikáme výlet do koněpruských jeskyní. Kdo si navrhl vzít si sebou spací pytle? To se ukázalo jako naprosto zbytečné, když jsme se týžden vraceli zpět do Berouna. Vezl nás dolů zaměstnanec jeskyní, velmi nejistý řidič, kterému ovšem Mila Mečíř složil poklonu. Pane Rys, vyjezdíte jako Rys. Cerveza. V této chvíli ovšem členové výpravy nemají o Siluru a Devonu ani ponětí a nějaké zvlášť vyhlídka na geologické zajímavosti neláká. Nicméně nebude dlouho trvat a všichni se u památné skály Budňanské pod Karlštejnem zastaví. A je to tady, přátelé. Přesně mezi těmito vrstvami probíhá rozhraní Siluru a Devonu. Nikdo neodolá
aby si kousek Devonu neodnesl sebou na památku. Někdo si vzal i Silur. Ano, pan Vacátko, kolega, přijímá v levé ruce Silur a vpravo ukazuje na rozhraní. Viditelně nadšen. Poslední etapa z Karlštejna do Řevnic. No to je ten typický způsob jízdy po Berounce, takzvaný katamarán. Čili spojeně, několik spojených lodí a pohoda v podstatě. Voda nás nese, protože Berounka je výjimečně rychlá řeka. Přímo dravá řeka. Dravá řeka a skutečně jste nás závratným tempem. Když tady stejně vidíte, že kapitána sleduje cestu před sebou, před námi, aby nedošlo ke kolizi. Protože za nás vlastně ručí. Na konci výpravy v Řevnicích čekáme na příjezd autobusu, někdo si krátí dlouhou chvíli v hospodě, někdo na dětském kolotočí nebo na houpačkách. A Martina Navrátilová ne a ne se objeví. Unavení, ale šťastný. Protože byla to skutečně náročná, velice náročná expedice. Jedna z nejnáročnějších. Nakonec kapitánova gratulace členům posádky.